Miriam Jessico, nakonec to ve finále nevyšlo, čím si soupeřky vysloužili vítězství dneska? Tak myslím si, že dneska si to zasloužili, byli lepší a myslím si, že o dost líp servírovali. Ještě něco tam bylo, čím si vysloužili tu výhru? Dělali méně chyb. Soupeřky mají dohromady spolu kolem 200 zápasů. V čem to jde třeba poznat na kurtu? Oni spolu hrajou docela často, my jsme vlastně proti nima hráli, ale myslím si, že tady ten zápas určitě odehrál líp než ten předtím. Takže nastoupili na nás, no, my jsme furt tak nějak tahali za kratší konec, myslím, už v tom zápase. Vy letos už máte na kontě dva společné tituly, k tomu teď jste přidali finále na vlastně 60. Jak hodnotíte ty letošní společné výsledky? já si myslím, že dobrý, no, jako tak nějak se nám snažili pomoct, co se týče jakoby toho deblu, tak nějak jako jak to máme hrát deblově a myslím si, že se nám to docela daří, no. Snažíme se dělat ty věci, takže se na to bude lepší a lepší. O jaké věci se jedná? No spíš o ten postoj, o tu deblovou hru přímo. My jsme to, když jsme začínali, tak jsme vlastně to spíš hráli tak jako singly, ty singly. Takže teď jako víc trošku ty deblové věci, no, víc přeběhy, líp nějak stát, kde se tak nějak stát má, aby jsme to když tak víc pokryli a tak. Jessico, vás se zeptám na ten tape, který nahání hrůzu na první dobro, vypadá hodně zajímavě. No, trošku se tady trápím se stehnem, no, trošku mě to pobolívá a bolí to, no. Pobolívá. Turnaj pro vás dneškem skončil, jak to bude příští týden, budete někde hrát, pokud ano, tak kde? Já odlítám v pondělí do Španělska, když jsem dneska teda prohrála, takže singla bohužel nestihnu, ale na debla tam vlastně jedu do Španělska na stupu. Já se chystám do Chorvatska. S kým budete hrát debla ve Španělsku? Tak hodně štěstí oběma samozřejmě. Děkujem.